Věnek Fořt, politik a člověk, který překrucoval pravdu, se vyhýbá našim kamerám. Včera dostal za nevhodné obtěžování ženy v tramvaji pokutu 30 000 korun. Fořt je přitom dál členem kontrolního výboru, dál dohlíží na chod radnice. Od jeho případu dávají všichni ruce pryč. Zatím. Věnek Fořt, politik, který se choval, jak neměl, člověk, který v poledne hodně pil a pak obtěžoval ženu v tramvaji, přišel v jednu chvíli o všechny své funkce na radnici. Nedávno byl ale jmenován členem kontrolního výboru, který dohlíží nad správným hospodařením města. Soudem potrestaný Fořt sedí ve výboru dál. Dohlíží také na to, jak s penězi nakládá starosta Prahy 5, několikrát skandalizovaný Milan Jančík. Pan Fořt byl zvolen do kontrolního výboru v únoru tohoto roku jako loajální přívrzenec pana Jančíka. Fořt loni v srpnu opilý napadl v tramvaji ženu, která mu údajně připomínala bývalou partnerku. Na setkání s Fořtem rozhodně příjemné vzpomínky nemá. Když jsem na něj nereagovala, strhnul čepici z hlavy a přisedl si a říká, jako tak co bych si tady, tak ten baťoch, tak ten je můj. Policie Věnka Fořta na místě zadržela, když je prasklo, tvrdil nám, že si nic nepamatuje. Takže nic takového se nestalo 3. 8. nebo nepamatujete si, že by se stal nějaký incident? To bych asi si pamatoval a nic takového se určitě nestalo. A policie vás nestíhá tedy? Ne. Jeho kolegové z radnice ale o tom, že se něco stalo, věděli prakticky i hned, jen v úplně obrácené verzi. Že říkal, že se něco stalo, ale že jako to bylo, že byl okraden. Policie zastupitelů v opilecký výstup v tramvaji vyšetřovala nejdříve jako loupež, později ho přehodnotila na výtržnictví. To soud včera potvrdil a dal mu za to pokutu 30 000 korun. Obžalovaný pan Věnek Fořt je vinen. My jsme se dnes pokoušeli zjistit, kam se kariéra Věnka Fořta bude po jeho překroucených pravdách dále ubírat. Nic jsme se ale nedozvěděli. Starosta Prahy 5 Milan Jančík je služebně v řeckých Aténách. Jeho mluvčímu jsme se nemohli dovolat. Později nás přes vnitřní linku radnice s mluvčím spojila recepční, ten se však odmítl vyjádřit. Prý s Fořtem ještě nikdo nic neřešil a to znamená jediné, zastupitel úřadu je v klidu dál, mnohé místní to pobuřuje. Jinak myslím si, že obtěžování je jako závažný přestupek minimálně. Pravděpodobně bude muset rezignovat ho, nebo ho koalice musí odvolat. Sám Fořt se nám vyhýbá. Nikdy nechtěl své chování před kamerou vysvětlit, nikdy nechtěl říct svým voličům pravdu. Nedorazil ani ke včerejšímu soudu. Prý se mu udělalo nevolnost toho, že na něj čekáme. Bára Kozáková, televize Prima.